Dobrý den, pokračování. Přepínám se. Jak jednoduché. Kus prahu, kus dřeva. Svrtal jsem dírky podle rozteče na konkrétním výrobku. A přišroubuju to tady za chvíli pokračování. Mám přišroubováno. Je to vidět. Středovou drážku jsem dělal pomocí jednoduché rozteče. Mám dva typy šupler a jednu z nich mám vyloženě rýsovací. Takže prostě polovina rozteče. Škrábnul jsem si to. Škrábnul z druhé strany. Tím jsem definoval střed. No a aby to bylo rovně, je důležité používat úhly, úhelníky. Taková moje chlouba, to jsem si kdysi vyrobil jako šablonář. Už tehdy jsem uvažoval, že jednou to budu muset holt dělat doma a ne v práci. Takže takhle přiložím na rysku. A teď ale čím škrábnout tu drážku, nebo to první škrábnutí. Takže tohle je náš šablonářský fígl. Kus blbé měděné trubičky a na konci je jehla z gramofonu. To mi kdysi poradil můj učitel předchůdce. Takže tímhletím se u nás rýsovalo napřesno. Kdysi se šablony rýsovaly nejdřív na kus takového zvláštního plechu a na to se to potom dopilovávalo. Neuvěřitelná pruda, to už mě naštěstí minulo. Jen jsem viděl, jak se to dělá. Takže to je ten velký fígl. Tím se dělá ta první drážka. Ale ta drážka by byla plytká. To znamená, hned za drážkou můj oblíbený nástroj je jehlový pilník. Takže tím jehlovým trojhraným pilníkem můj pracovní nástroj šablonáře. Takže velmi, ale velmi opatrně přiložím, zlehka přitlačím a pomalinku prohloubím první drážku. Velmi rádo to vyskakuje. A máte to škaredé a jdete si třísknout hlavou do zdi. Takže takhle v klidu, pomalu, nespěchat, dokud to není hluboké, nemůžete zabrat. Je to taková píplačka. No a teďkom ale jak teda udělám ty další drážky. Počet jsem si stanovil sám. A úplně jednoduše. Od té drážky si stanovuju 5 mm. Přiložím a udělám čárku. Když tu čárku udělám, tak od té čárky se odrazím. A stejně jako jsem to ukazoval tady, pomocí úhelníku udělám další čárku, další čárku, další čárku. Ukážu. Tak pokračuji dál. Tady je vidět, jak jsem označil co 5 mm další drážky. A to jsem teda použil to pravítko, jehlu. A tady taková finta, tady to tmavší, abych na to dobře viděl, protože to aby to neskreslovalo, tak si zastrouhám tušku úplně do ostra a udělám si tam čárečku tuškou, je to lépe vidět. Za dobrý fígl a teďkom ta drážka, aby mi to nevyskočilo. Používám fintu rytců a na tom jehlovém pilníku, já zkusím, aby se to zaostřilo. Tak ten jehlový pilník mám takhle sražený a teď z toho mám vlastně rýtko. A tím to takhle proryju. A protože to neudělám naraz, tak to udělám jenom jakoby dvě třetiny. Pak si to celé otočím a zase z druhé strany. To jsou ty fígle. Takže takhle pomalu, postupně. Proto říkám, udělat ty drážky je celkem slušná pruda. Tak, pokračujem dál. Pilování drážek. Jak se do toho trefit? Mám sice super ostrou jehlu,
Tady mám označeno, kde jsem v prostoru, ale abych se trefil, finta šablonáře, dám tu je hlubokem, až to cvakne. Jo? Takhle pojedu, až to cvakne, tak jsem tam. Teprve až to cvakne, můžu přiložit úhelník, který dorazím k té jehle. Teď mi to spadlo, ale snad je to jasné. Tak drážky začínají být hlubší a je to díky tady tohoto pilníku, který jsem upravil jako rýtko. V podstatě podobně jako mají rytci. Ostření, žádné velké sraní, moje oblíbená metoda žaves. Jenom lehce ťuknu, aby to ostří bylo ostré. To je všechno. Takže zpět a z trojúhelníku přejdu na další pilníky, ukážu. Pokračování prudy jménem drážky. Vyměním pilník trojhrany za čtyřhrany, abych rozšířil stěnu té drážky a byl schopen se tam potom do toho dostat kulatým pilníkem, nejdříve tenkým. Takže začínám na pilníku, který má přibližně 3 mm. Takže trojka, čtyřka, pětka, 5,2. Na tom končím a jsou to pilníky, které kupuju v Husqvarně na ostření řetězu. Dobře berou. Takže takhle. A pomalu, postupně piluju. Nic nejde uspěchat. A protože samozřejmě s tím pilováním je prach, tak abych viděl, co dělám, tak vždycky musím setřít, podívat se, kde jsem a pokračuju tak dlouho, až se mi to líbí. Takže ukážu potom výsledek. Práci jsem na chvíli přerušil, abyste viděli, že když piluju, tak doslova vidím kulové. Je to hodně o citu, o praxi, že to nepřepiluju a že to bude celkem pěkné. Takže když potom se budete dívat na ty moje drážky, tak si vzpomeňte, jaká hrozná pruda tohle to je. Takže teď si to sice očistím, ale stejně nevidím pořádně, co kde je. Pokud to nedělá fréska a dělá to ručně, je to docela životní zážitek udělat dobře tyhle ty drážky. Pokračuji dál. Drážky z jedné strany mám hotové. Teď to zatím nevypadá ještě nějak zvlášť, ale na to je olej. Takže když se to celé potom zatáhne do oleje, tak to ve finále bude docela pěkné. No a to je celá ta finta. Takže přeju hodně úspěchu. Hezký den.